Tento dům je jako stvořený pro mladou aktivní rodinu. Je pouhých 8 km od centra Pardubic a stojí v obci s neuvěřitelně nízkým věkovým průměrem. Na 600 dospělých obyvatel je zde téměř 200 dětí. Úžasné, co? Díky tomu tato moderní obec opravdu žije a zkvétá. Je zde nový obecní úřad, kaple, hospůdka, společenský sál, hřiště pro děti i dospělé, v září se otvírá nová mateřská školka a připravuje se zde další nová občanská vybavenost. Samotný dům je také zajímavý. Je krajový, takže má větší zahrádku s přístupem z ulice a možnost krytého stání na auto. Navíc má krásnou krytou terasu, zahradní domek a kotec pro psa. Celé přízemí je oproti původnímu projektu věnováno z větší části velkému obytnému prostoru, který je propojen nejen s kuchyní, ale i se zahradou. A všimněte si, nejsou zde radiátory, je to totiž podlahové topení. Moderně vybavená kuchyně je dělaná přímo na míru. Je zde zabudována induční deska s rychlým ohřevem, digestoř, trouba s grilem a granitový dřez. Vestavná lednice je také k dispozici. Umíte si představit, že zde budete vařit a přitom se dívat přímo na ulici? Ještě musím dodat, že v přízemí je také toaleta s umyvadlem a technické zázemí domu. Horní patro je oproti původnímu projektu také dobře řešeno. Je zde poměrně velkorysá koupelna, kde můžete velmi příjemně relaxovat. A je zde i místo na pračku a úložné prostory. Tento krásný dětský pokoj je udělán na míru a veškerý nábytek vám zůstane k dispozici. A okna jsou vybavena designovými roletkami. Všimli jste si? Na terase je v létě příjemné posezení. A musím ještě dodat, že pokud si to budete přát, může vám v domě zůstat i většina nábytku. A co říci na závěr? Pokud si koupíte tento dům, zažijete nejen spoustu příjemných chvil se sousedy, ale i mnoho možností vlastních aktivit. V obci se pořádá spousta akcí, od vítání občánků, přes karnevaly, sportovní akce, až po večery pro dospělé. Výhled do lesa je to pouhých 500 metrů, v řece na procházky je to asi 900 metrů a na Konětickou horu sotva 800 metrů. Kousek od domu je také ranč a perníková chaloupka, kde se každý něco děje. Nedaleko je i golfové hřiště, saunový ráj a 4 km dlouhá online dráha.